Lokalizační čipy typu Apple AirTag nebo Samsung Tag, to jsou velmi užiteční pomocníci. Já je používám například v kufru, když cestuju letadlem a jde mi kufr do podpalubí, tak se pomocí Apple AirTagu nebo Samsung Tagu vždycky ujistím, zda je kufr na palubě se mnou. Taky tyhle chytrý lokalizátory používám například v autě pro nějakou základní GPS lokalizaci v případě krádeže. Někteří lidi to používají u domácích mazlíčků, někteří si strkají GPS lokalizátory třeba do peněženky a tak dále a tak dále. Ale ověřený a vlastně značkový Apple AirTagy nebo Samsung Tagy jsou poměrně drahý a přitom na trhu jsou alternativy třeba jenom za stovku, nějakých 5 eur. Já jsem tady nějaký nakoupil třeba z AliExpressu, od O2 nebo dokonce i z obchodu Action. Zjistíme, jestli mají stejnou funkcionalitu jako právě ověřený a oficiální Apple AirTag a zjistíme, zda fungují prostě dobře. Já si tady všechny lokalizátory odložím a začneme tímto AirTagem od značky Action, respektive je od značky Fresh and Rebel, ale prodává se v obchodu Action a to dokonce za pouhých 120 korun, tedy přibližně 5-6 eur. Jak si můžete všimnout, není kulatýho tvaru, ale má čtvercový tvar a dokonce v balení dostaneme i přívěšek. Pojďme si ho rozbalit. No, s těmito baleními je vždycky trochu oříšek. Ach jo. A máme to tady. Přívěšek na AirTag Actionu. A dokonce tady máme i počeštěný manuál. Je tady i slovenština, takže žádný čínský nějaký rebrand, ale opravdu certifikovaný výrobek, který má i nějakou lokalizaci českou. My Apple AirTag aktivujeme tím, že si vytrhneme tento plastový, já nevím, co to je, ale zkrátka to aktivuje baterii. Počas toho nám i AirTag zapípal, že je aktivovaný. A teď, když si vezmeme iPhone a půjdeme do aplikace Find My, tak zde si klikneme na přidat zařízení, ale neklikáme na přidat AirTag. To bychom dávali pouze v případě, že používáme opravdu originální Apple AirTag, ale dáme přidat jiný předmět. Nyní chvilku vyčkáme a vidíte, že se nám rovnou našel tento vlastně neoficiální lokalizátor z obchodu Action. Pojmenujeme si ho třeba Porsche 911. Dáme pokračovat. Ještě si můžeme vybrat i smajlíka, nebo spíš emotikon, který bude symbolizovat náš AirTag. A vidíte, že se nám rovnou tento lokalizátor propojil s naším Apple ID, tedy s naším e-mailem a telefonním číslem. To se hodí v případě, že když ztratíte nějaký předmět, tak vás potom lidi mohou kontaktovat, takže tohle je důležitá věc. Klikneme na souhlasím a máme přidáno. U tohoto lokalizátoru můžeme přehrát zvuk, protože má reproduktor. Docela hlasitý. Asi bych ho neslyšel, kdyby byl zastrčený někde hluboko v batohu, ale myslím si, že je na podobný úrovni jako Apple AirTag, což si konec konců můžeme i vyzkoušet. Pustím vám ještě zvuk Apple AirTagu, oficiálního. To je hodně podobná hlasitost. Má možná trochu jináčí frekvence, vyššího tónu, takže možná bude zvuk slyšet o trochu lépe, ale jsou to velmi malý rozdíly. Když se vrátíme zpátky k Action AirTagu, všimněte si, že my můžeme dát navigovat, ale to nás naviguje v podstatě pouze do Apple Map. Hlavní rozdíl mezi oficiálním AirTagem a těmito neoficiálními AirTagy, který si dneska ukazujeme, tak je v tom, že oni bohužel nemají UVB čip, což je velmi přesný čip, který vám dokáže lokalizovat vlastně zařízení v prostoru. To znamená, že já když si přejdu zpátky na oficiální AirTag a dáme si u něj hledat, tak vidíte, že i ikonka u něj byla úplně jiná. A navíc teď, když pohybuju s oficiálním AirTagem různě, tak vidíte, jak precizní to je. Dokonce na 10 cm přesně nám telefon napovídá, kde se AirTag nachází. A kdybych ho tady podal bráchovi, no, aby třeba dozadu, tak si všimněte, že už nám to ukazuje 5 metrů. A pojď ke mně. No a AirTag je u nás. To znamená, že pokud se vám něco často ztrácí, třeba nevím, něco pod postel, hledáte klíče, tak nejsou úplně vhodný tyto neoficiální AirTagy, protože vám úplně nepomůžou daný klíče nebo jiný předmět nalézt. Dají vám vlastně jenom přibližnou GPS polohu.
Ale pojďme se podívat na ještě další funkci, který nabízí neoficiální AirTag. Máme tady samozřejmě možnost sdílet tento předmět, tento lokalizační čip s další osobou, to se hodí třeba pro přítelkyni a podobně. Máme tady možnost ho označit jako ztraceno, což, jak jsem říkal, zde právě přijdou vhod ony kontaktní údaje, který jsme viděli na začátku. Ale jinak to je tak všechno. Ještě tady vidíme stav baterie, což je taky hodnotná věc. Obecně neoficiální AirTagy nebývají přesný z hlediska reportování kapacity baterie, ale tohle vyzkouším. Asi nezvládnu úplně vyzkoušet, jestli mi vydrží tyhle AirTagy rok, 8 měsíců, to bych tuhle recenzi dělal doslova prostě rok v kuse, ale zkusím vám potom případně po nějakým čase do komentářů napsat nějakou dlouhodobou zkušenost. Ale vyzkoušíme, jestli tyto AirTagy alespoň vydrží třeba 2 týdny provozu, chvilku s tímhle videem počkám a dáme si zkušenost chvilku nebo po nějakým čase. A ještě mimochodem u tohoto neoficiálního lokalizačního čipu máte možnost se nechat upozornit pokaždý, když se od daného zařízení vzdálíte. Úplně stejnou funkci mají třeba AirPody. Když si je necháte v baru, odejdete na vzdálenost, dejme tomu 20-30 metrů, tak vám vyskočí na telefonu notifikace, že jste si AirPody někde zapomněli, že byste se raději měli vrátit a AirPody si ještě vyzvednout. Do výjimek si potom můžete přidat třeba domov, přidat si další adresy, kde nechcete, aby se tahle funkce aplikovala, ale je to celkem hodnotná věc, pokud tyto neoficiální lokalizační čipy budete využívat s nějakýma, dejme tomu, gadgetama, který používáte na denní bázi, nějaká peněženka a podobně. Tento AirTag si teda můžete dát příjemně na klíče, jako jsem teď udělal já. Má dokonce i vzadu tlačítko, který když tisknete na přibližně 3 sekundy, tak AirTag zapípá a teď se kompletně vypnul od jakýhokoliv připojování k ostatním iPhoneům a vlastně oznamování svojí polohy. Takže pokud byste tento lokalizátor měli u sebe a chtěli jste dočasně, třeba na den, na 7 dní, si nechat vypnutou lokalizaci tohoto čipu, je to možný skrze tlačítko. Ale nejsem si jistý, jestli tohle je praktická funkce. Může se vám to omylem zmáčknout v kapse, tím pádem se potom vypne lokalizaci, vy o tom ani nevíte a tohle nevím, jestli je úplně šťastný řešení. Ale jenom si ověříme, jestli to funguje. Když půjdeme zpátky do najít, tak když dáme přehrát zvuk, tak vidíte, že to vůbec nic nedělá a iPhone neustále ukazuje načítací kolečko. A to z důvodu, že prostě tento AirTag je aktuálně vypnutý. Potom bych zase zmáčknul, on se zapne a za chvilku se nám přehraje zvuk. Je to tak. A jenom ještě takový drobný srovnání, tohle je originální AirTag a tohle je AirTag z Actionu. Obecně ten z Actionu je trochu větší a má nepatrně větší rozměry. Další AirTag, který tady teď máme, je od O2 a kupoval jsem ho za přibližně 200, tedy asi 8-9 eur. Neskutečně příjemná cena. Jenom pozor, tahle cena je pouze pro zákazníky samozřejmě O2 a k tomu pro lidi, kteří mají členství Unity. To je vlastně spolupráce O2 a tuším Airbank, mamka mi dala kód, takže díky mamince za slevičku. A tento AirTag se mi líbí v tom, že už přímo v balení přichází s takovouto možností si AirTag připevnit do tohoto pouzdra, aby vám je tak neplandal, a tohle si připevníte opět třeba na klíče. A k tomu teda ještě dostanete tohle trsátko pro vyjmutí baterie. Mimochodem zapomněl jsem zmínit, u předchozího Action lokalizátoru Fresh and Rebels je taky možnost vyměnit baterku. Je tam CR2032. My teda opět z AirTagu odstraníme plastovou krytku, která zamezuje kontakt s baterií. Teď na nás v podstatě čekají úplně stejné funkce jako u předchozího AirTagu, to znamená možnost přehrávat zvuk. I když tohle je hodně hlasitý reproduktor, nejhlasitější ze všech, který jsme tady zatím testovali, je tady možnost opět navigovat, ale opět přes pouze GPSku, není tady UVB chip pro přesnou a precizní lokalizaci, opět možnost sdílení, oznámení, když AirTag někde zapomenete, a taky ho možnost označit jako ztracený. Tady vám akorát ještě ukážu, jakým způsobem se zandává třeba do tohoto pouzdra. Myslím, že byste na to sami nepřišli. A tohle poutko, které, jak jsem potom říkal, si můžete umístit kam chcete, ať už na popruh batohu, na klíče a tak dále. Takže celkem praktický řešení. A ještě vám ukážu, jak se vymění baterka. Máme tady takovou drážku.
a vezmeme si trsátko. Teď, když tam zasuneme trsátko mezi onu díru, tak jsme rozevřeli AirTag V-Pool a vidíte, že tady opět CR2032. Myslím si teda, že tohle pro zákazníky O2 bude naprosto skvělá nabídka, protože oproti předchozímu lokalizátoru má nádherně tenký rozměry, je v podstatě identický jako originální Apple AirTag. Jako skoro jako kdyby z oka vypadl. My si ale potom ještě u těchto AirTagů pro jistotu vyzkoušíme konektivitu a připojení, protože si myslím, že v čem se hlavně budou lišit, je třeba síla signálu, to jak často reportují GPSku a lokalizaci přímo do vašeho telefonu. Tady už se podle mě AirTagy různých značek budou lišit a na to si vyzkoušíme až třeba po 2 týdnech a o tom vám řeknu ke konci videa. Pojďme se zatím podívat ještě na další AirTag, tentokrát z AliExpressu. Za cenu 100 korun, tady přibližně 5 euro, velmi lákavá nabídka. Tak tento AirTag má teda velmi chudý balení, ale vůbec to nevadí, jako co byste k AirTagu chtěli za další příslušenství. Naopak se mi líbí, že zde máme aspoň základní poutko, za cenu 100 korun tohle nemusí být žádná samozřejmost, takže to se mi líbí. Opět si všimněte mechanismu pro výměnu baterky. Opět CR2032. Já tykoně koukám, že zde bohužel není žádná ochrana proti předvybití baterky. Pokud vám půjde tento lokalizátor dlouho z Číny, tak vám ještě bude chvilku sedět na poličce, tak je dost možný, že přijde možná i vybitý. Takže tohle je trochu odlišný oproti předchozím AirTagům, který měli plastovou pojistku. Ale už na nás křičí reproduktor, tak si ho pojďme přidat do aplikace Find My. Opět přidat jiný předmět, tady se postup vůbec neliší. Název je Ayato B1, zajímavý. Já to pojmenuji jako AliExpress chip. Zatím nám ale AirTag ukazuje 100% baterie, ale na to bych úplně nespoléhal, protože chvilku potrvá, než se baterka skalibruje. A taky tohle zařízení nemusí úplně 100% přesně reportovat vlastně kapacitu aktuální baterky. Ale opět, jako tady nemusím asi představovat další funkce, máme zde... Jo, zase celkem hlasitý reproduktor, to je fajn. Mimochodem se mi líbí, jak každý lokalizátor má trochu jinačí znělku, jinačí zvuk, aspoň nějak se snaží odlišit. A jinak tady je to stejný. Navigování samozřejmě přes GPSku, no jasný. Máme tady možnost sdílet předmět, nebo sdílet lokalizátor, opět se nechat upozornit a nebo nastavit jako ztracený. Takže poutko je celkem fajn, ale zase tady máme nepatrně větší rozměry oproti třeba originálnímu AirTagu. No a do čtveřice si jenom pro zajímavost pojďme rozbalit ještě Xiaomi AirTag. Nebo respektive to už ani není AirTag, to je spíš jenom GPS lokalizátor. Ale vypadá teda, jak si můžete všimnout, úplně, ale fakt úplně stejně jako Apple AirTag. Tenhle lokalizátor vyžaduje aplikaci s názvem iSearching. Už tohle je trochu zvláštní, ale zkusíme stáhnout a podíváme se, co aplikace nabízí. Třeba to bude ještě lepší než Apple AirTag. No, tak tohle se mi nelíbí, vyžadujete hodně povolení, Bluetooth, oseznámení, tak no, na chvilku povolíme. Ty blaho, ale tohle je zvláštní. Já jsem neprovedl žádný párování a mně se automaticky tento Xiaomi Tag zobrazil v aplikaci jako iTag. Jsem si říkal, že tam je spíš jenom jako taková šablona, abyste věděli, kam případně kliknout, ale on to už byl funkčně připojený Xiaomi Tag. Cože? Když si dáme nastavení, tak schválně, co zde vidíme. Jméno, dát nám upozornění, pokud Bluetooth zařízení bude odpojený, což předpokládám je úplně stejná funkce, jako když jsem zmiňoval ony zapomenutý AirPody například v baru. Pokud se vzdálíte od zařízení, odpojí se od Bluetooth vašeho telefonu, tak vás skrze oznámení upozorní, abyste se případně vrátili. Tohle teda bude úplně stejný. Dokonce u reproduktoru máme možnost... různých zvuků, ale asi bych si nechal defaultní. A když dáme lokalizaci, tak ono nám to ikon ukazuje správně pomocí telefonu aktuální GPSku, ale jenom díky tomu, že se náš Xiaomi Tag
připojil na iPhone a ten ví, kde se aktuálně nacházíme. My potom vyzkoušíme tento Xiaomi Tag dát do terénu bez mýho telefonu a schválně si dokáže fungovat stejně jako síť Find My od Apple. To znamená, že na tento Xiaomi Tag by se připojovaly okolní zařízení. Tak nějak dopředu můžu říct, že to pravděpodobně umět nebude, ale vyzkoušíme. Tohle je obecně největší přidaná hodnota Apple AirTagů, případně i Google Tagů, který se brzy plánují pro Android. A to je vlastně to, že vy máte obrovský ekosystém produktů, které jsou v terénu, které jsou prostě v okolí a dokážou reportovat nejenom tyhle chytrý lokalizátory, ale taky další zařízení, jako jsou AirPody, jako jsou chytrý hodinky. Tohle všechno už má dneska síť nebo integrovanou síť Find My. A proto je hrozně těžký prorazit s nějakým takovýmto Xiaomi tagem, kde za prvý Xiaomi telefonu je méně, pokud už to bude nějakým způsobem umět komunikovat Xiaomi telefony, ale spíš ani tohle to umět nebude. Pojďme si tedy podrobit všechny tyto tagy detailnímu testu, dám si je třeba do auta, vyzkoušíme, jak pravidelně reportují GPSku a ozvu se za 2-3 týdny. Máme tady zhodnocení po jednom měsíci používání. Všechny lokalizátory jsem měl v autě v přihrádce, zkoumal jsem jejich spolehlivost, přesnost a samozřejmě i rychlost oznamování polohy. Tak jako první Xiaomi lokalizátor to byl obrovský propadák, protože tohle je lokalizátor, který dokáže ukázat polohu jenom tehdy, kdy se připojí přes Bluetooth k vašemu konkrétnímu telefonu. Není tady žádná rozšířená síť Find My, takže ho vůbec nedoporučuji. Zbylí lokalizátory, který se potom připojují přímo na síť Find My od Apple, fungovaly krásně spolehlivě, precizně a velmi často reportovaly svoji aktuální polohu, takže proti krádeži nebo ztracení předmětu by sloužily velmi dobře. Správně taky fungovala funkce upozornění na zapomenutý předmět, abyste si ho vyzvedli ještě tehdy, než z místa úplně odjedete. To fungovalo taky hezky. A ačkoliv pár drobných odchylek jsem v poloze počas testování spozoroval, tak to ale bylo velmi náhodný a nenašel jsem žádný konkrétní AirTag, který by fungoval vyloženě špatně. Naopak si myslím, že všechny AirTagy používají velmi totožný nebo velmi podobný komponenty a liší se pouze v designu a potom v ceně. Pokud bych tady mohl dát konkrétní doporučení, za mě by vítězem byl pravděpodobně O2 Tag. Má totiž hezký kompaktní zpracování, k tomu matný příjemný finish. Hodit se vám taky bude tohle pouzdro s klíčenkou, anebo potom trsátko pro výměnu baterie. Tohle všechno je součástí balení. O2 Tag ale doporučím pouze v případě, že máte členství Unity, protože jinak se prodraží přibližně na 500. Pokud potom O2 členství nemáte, pak bych všema 10 doporučil tuhle alternativu z AliExpressu. Ta je až neuvěřitelně levná, stojí pouze 100, přibližně 5 eur. Přitom má úplně identický funkce, jako všechny alternativní AirTagy a jenom teda má nepatrně větší rozměry. Ale pokud tohle neřešíte, byla by to moje volba číslo 1. Já jsem vám v popisku videa nechal odkazy na všechny AirTagy, které jsme dneska testovali, ať se podíváte, kde a za kolik se prodávají. Schválně mi napište, jakou zkušenost s levnými AirTagy máte vy. A pokud byste chtěli ještě nepatrně ušetřit třeba na AirTagu z AliExpressu, tak brácha poslední měsíce pracoval na velkým srovnání cashbacku, který vám vlastně vrátí část peněz nazpátek, tak se podívejte na náš psaný článek, psanou recenzi na webu keyboy.cz. My se uvidíme zase příště, zatím se mějte hezky a čaues.